Kača mi to vysvětlovala, já jsem jak tele, pak nachtoha. No to pak přepošlu ty všechny fotky, to vypálíme na CDčko. Kača taky mami, já tě to dám na to, já to Líbila tě 20 let dolů? Eva je v práci. Eva dorazí. Já jsem si ty jména tak popakovala. Těch Matějčků si postavila. Ježiši, jo. Jezika jsme se viděli. Tady ať na nás dneska volají městskou. Ale nejsi náhodou starý. Anička Hajzová. Tam ale nebyla. Tak někde s chlapem se nebyla. Ahoj. No tak taky To si nebyla. Pemča. Ty to je ale dobrá. To je dobrá. Pořád stejná. Ahoj. Ty poznání. Jana. Ne, Jana. Domů důchodců se sešli. To je taky stejná. My jsme měli jenom když bylo to stý výročí, tak jsme se sešli, ale to nás bylo jenom asi 10. Jo, to jsem nebyla. Vím. No, já taky vím. Vím. Věděla spíš si. Jarka Lehocká je. Ahoj. To je co? A když ti řeknu Marta? Seděli jsme nahoře spolu. Marta. Počkej, Marta, vím. Byla tam Marta, viď? Marta. Kde je Marta, je naše parta, no. Tak mi napověz. Hele, další. Matějčková. Jo, Matějčková, no. Vím, Marto, vím. Ahoj. Co? Jana? Já jsem Berta Hartinu. Berta Hartinu. Jo, vím. Vím, počkej. Helena byla. Jo. Ahoj. Jsi byla taky na intro. No. Tuta Eva Kalimová. Berta. Jo, ahoj. Zraný. Šabanová, Kosová. To není Áňa, teď jsme spolu kamarádili. Ráno, to je jasný, to mi řekla Rána. Co mám dělat, no? Mám jednou tolik. Ráda, že nejsem dělá. Já vím, já jsem se musela Teď si ale jo. Má tady někdo z kulaty. Někde nebo kde? Byla snad Pepina je tady. Dědek taky vykopem. Ty jsi špiná.
Když mi dala takový zabíráka, když jsem na tebe nepřišla. Když máš jednou tolik, tak už to víš. Ze 42 kg na 94, to je dá mi trochu skok. Já vás Ale víš co, nejenom větší, ale víc dražší. Čau? Pivo. Ale jsme se nás hodně, z čeho máme v obě s Libuškou velikou radost. A teď vás mám požádat, abyste se každá zvedla a představila. Řekla něco o sobě, o své rodině a tak. Takže, začnu já, když stojím, jo? Takže mě znáte určitě všechny. Jen hezky řekni jméno, já už zas nevím. Takže, Jaroslava Lehocká Bendlová Wolfová. No, ještě jedno si zapomněla. No. Zděnko, No. řekni to. Tohle je můj syn, děvčata, abyste viděli. Mám teda 2 vnučky, 16letou a 9letou, ta starší je na soukromé ekonomické škole, 1. rokem teda, no. Já už jsem v důchodu, jsem po operaci kolena, mám totální endoprotézu a je mě dost. A je mi dobře. A tak už je mi dobře. Takže No tak já jsem Eva Klimtová, Hajková. Mám 3 vnoučata, jednoho vnuka, tomu bude 15, ten ještě teda na základce, pak mám vnučku, ta je ve 4. třídě a pak mám vnučku, ty jsou 4 roky. 15 let jsem sama, jsem vdova a chodím na brigádu, takže jsem pracující důchodkyně. A to je snad všechno. Já. no Mám se uklidnit. ty se ani nepostavíš. Nech to, protože tady jste přišel, já se nemůžu. Neví pak, že to je jiné. Rita Říšková, jo, rozvedená, 2 děti, 3 vnoučky, jo, 16letou, 8 a 5, jo. To všechno. A jinak jsem hlídací pořád babička. Tak, no. No, já jsem Helena Musilová, Šmídová, mám jedno dítě, jednu vnučku a jejich dost. Tak já jsem taky zapomněla. Víc než dost. No. Jinak v pohodě jsem doma, jsem v důchodu 4 roky už a hlídám všechno, co nehlídám v naší rodině. To je všechno. Ano, já jsem už 10 let vdova, jsem teda sama pořád, ani bych už teda nikoho nechtěl, protože už jsem si i zvykla. A jak to už posledně jsme říkali, děti nemám, ale moje vlastně děti jsou sestřiná holka a kluk. A holka má teda 2 holky, takže já mám druhou pubertu, přijímací zkoušky děláme, maturitní ples, teď děláme zkoušky na vysokou, já to všechno znova prožívám. No, loni mi zemřela maminka, zdědili jsme po ní barák se sestrou, v Šerotíně, to není daleko. Tam jezdíme se koupat. Takže já trávím většinu času, abych nemusela být v Mostě úplně sama na baráku. No a to, co nám dělávala dřív maminka, tak všechno zbylo na mě. Já jim tam Pražákům dělám svorní kuchařku, rekšuju a všechno musím likvidovat. Ne, tak to si už pletu ze základky. Já vím. Já jsem Hanka Harantová, Švarcová, Lejvalá. Mám 2 děti, dva syny a vnoučata mám 3. Jednu vnučku z toho, takže no, to je moje sluníčko takový, no, jinak je to samý kluk, no, jsem v důchodu, šla jsem jako dřív do důchodu, protože jsem měla problémy trošku se srdíčkem, no a jinak to je asi všechno, tak. Míša Hýzová, Linhartová. Tak já mám
jsem v důchodu, mám 2 kluky, 2 syny, 4 vnoučata. No, ty pomáhám hlídat hodně, pak mám maminku starou, o tu se starám hodně. No a co jinak ještě? Zdraví mě slouží. To je důležité. No, jsem v důchodu a hlídací babička taky. Nejvíc. Tak všechno. Já jsem Marta Matějčková, mám 3 děti, veliký, 4 vnoučata, 2 syny teda, dceru, ta bydlí se mnou, má kluka 8letýho, toho jsem tam hlídám, píšu úkoly a tak jako. No, syn má holku, ta má 15 pryč, jde do učení a kluka 12. A ten druhý syn, ten má holčičku 6letou, jsou 17 let spolu, ale nemohli mít děti. A po 11 letech se jim narodila holčička jako obrázek, tak s tím mám největší radost. Takže ty 4 prckové a ty větší prostě jsou moje. Chlapa mám furt jednýho, nemá to cenu už měnit na starý kolena, 42 roky, 42. Budu víc, co bych si užila s tím dalším, že? To už 46. No. A jinak mám se dobře, 7. rok si užívám důchodu. No, já jsem šla o rok dřív, před práci to byl horor, to nebyla práce. A jinak, mám se velice dobře, spokojená. Tak já jsem Berta Artinová. No, tak co bych vám o sobě řekla? No, zdravá, moc nejsem, mám vysoký trak, cukrovku, to máme taky. Ale jinak jako jsem po druhý vdaná, v roce 2000. A co Pavlas takhle, přiznej se, co Pavlas, no? No vidíš, to bych taky chtěla ho vidět. Měla jsem jednoho syna, který mě ve 24 letech zemřel, takže žádný vnoučata jako svý nemám, ale ten druhý manžel, co mám, tak ten má dceru, tak má holčičku, takže my tam máme většině, teďko zrovna pro ní jel. Takže stále s tím akorát mám takovou jako radost, no, jinak beru ten život holt jak je, no. Ale jako spíš jsem optimista, no. No, tak jo. Já jsem Jarka Šilhavá, mě poznáte. Jsem taky po druhý vdaná. Po druhý vdaná mám 2 děti, 3 vnoučata, 4 roky v důchodu, užívám si vnoučat. Užívám si v důchodu. Zatím jsem teda zdravá. No, já jsem Polachová Josefínka, no. Jsem pořád s jedným Benešem, s kterým mám 2 děti velký, dceru